utkání se nezadržitelně blíží. Buď teraz, alebo někdy, prosím. Nový, mladší a třpitivější model Terminátora je odhodlaný dát zapomenout na toho původního. A pamatuje si, jak dopadnul v tom filmu ten špatný Terminátor? Nepamätám si to. Hasta la vista, baby. Rozjetý Milan Ďatelinka chce na své misi za věčnou slávou napodobit Attilu Vega. Vidím tam, že ten zápas Milánko vyhrá. Prvním šampionem oktagonu ve střední váze nemohl být nikdo jiný než právě Carlos Terminátor Vémola. Já na něj vletím a myslím si, že to bude otázka jednoho kolo. Každý den se na ten ksich dívám, že to je on, ten, co mě chce všechno sebrat, já to nechám sebe. A myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že já ho porazím ještě než do toho ringu vleze. Je na vlně 4 vítězství v řadě směrem k vytoužené odvetě s Attilou Végem, odhodlaný popravit vše, co se mu postaví do cesty. Oktagonu je Ďatelinka od samotného začátku, kdy se fanouškům představil jako účastník teď už legendární osmičky první série show Oktagon výzva. Tak tento zápas podle mě znamená životnou šancu. Za tu dobu ale ušel obrovský kus cesty. A nyní je konečně připraven vzít si titul šampiona. Preto to som vedel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odjdem jasným opaskom. Jedním z hlavních zápasů velkolepého večera bude i pikantní český duel a konfrontace dvou džinů. Tomáš Fiala přivítá v novou tvář staršího bratra oblíbeného Miloše Petráška, Ondřeje. Vždycky mám plán, aby to bylo taktický a vždycky do toho vletím a je to bitka. Svěřenec Andrého Reinderse a tréninkový parťák hvězd z Oktagonu slibuje hned na svém startu velkou show. TKO, první, druhý kolo. Den zúčtování už v sobotu živě na oktagon.tv. Po nejtěžší prohře, kterou kdy v kariéře utržil, měl před sebou první velkou zkoušku. Norského policistu Tomase Robertsona. Všechno je připraveno, klec je zavřená a Robertson odmítnul, že si budou plácat, nic takového. Trademarková záležitost Carlose a znovu zabral kotí, krásně si jej strhnul pod sebe. A Carlos opět skúšel Northside choke a vyzerá, že... A je konec! Tak je konec! Terminátor je zpátky, teď je na řada Baba Yaga, easy fight a pak jdeme dál. Babu Jagu zničím v prvním kole, jakože se Terminátor jmenuju. A jestli ne, tak ty rukavice pověsím na hřebík, protože už nemá cenu dál zápasy. Já jsem byl přesvědčený, že budu naprosto dominovat. Já jsem byl přesvědčený o tom, že ho v prvním kole ukončím. Akorát jsem si nemyslel, že to bude takhle jednoduché. Tak je to tady, ale celý Reinders Gym tvrdí, že v takové formě jej dlouho neviděli. Já jsem měl takový tréninkový kemp, který prostě Mikulášek nemohl prostě porazit, nemohl se tomu ani rovnat. Carlos s low kickem otvírá zápas, Václav dlouho nevydržel, Carlos háže svého soupeře na zem. A když jsem ho hodil, jsem cítil, že je to naprosto odevzdaný člověk a že ho ta velikost toho zápasu naprosto sežela. Přidává tvrdé údery, ground and pound. Carlos si tam šáhá pro ten Irneki choke. A je odklepáno, konec. 30.12. titulový zápas, v jaké váze a s kým? V jaké váze chceš? 84, 93, nebo mě dej klidně bude v těžké. Attilovi kluky, kohokoliv, mně je to jedno. Já nejsem vymyšlená hvězdička, já si nevybírám. Dejte mi koho chceš, I don't care. Vítězství s Mikuláškem jsem si neužíval vůbec, protože já jsem o tom byl naprosto přesvědčený, že ho porazím. Najednou jsem se vrátil po nejvyhypovanějším zápase roku a byl jsem doma sám. Neměl jsem s kým slavit, neměl jsem co slavit, neměl jsem chuť se dívat na televizi. Tak jsem tam prostě seděl a říkal jsem si, proč to vlastně dělám. To asi to ve mně zlomilo, že druhý den jsem se prostě zbálil, jel jsem do Bratislavy a jel jsem si pro holky a přivezl jsem si je zpátky domů. Jste dobrý kuchařka, vy, na rozdíl od mámy. Odkedy som sa znovu vrátila s Lilinkou do tohto domu a teda znovu sme spolu ako pár, tak zmenil sa veľmi, fakt ako otočil sa o veľa stupňov. A to som aj rada, lebo fakt nám to klape funguje a sme spokojní. Tohle byly moje nejšťastnější Vánoce, protože jsem byl se všema svýma dětma, Leli rodiče, moje rodiče, byli jsme tam všichni pohromadě, Vánoce byly nádherný, ale já jsem byl v dietě. Pre ňoho je to život, ten šport. Pre ňoho to je, ako by som povedala, taká samozrejmosť, že on si pre ten opasok ide.
to ja už viem o tom, hej, dopredu, že proste pre ten opasok, že bude doma. On je proste šampión a proste ide si za svojím. Tvrdě jsem tu dietu si oddřel celý 4 měsíce a fakt to bylo znát, na tom těle se to podepsalo. Na to hlahore už se tomu tělu fakt nechtělo, už jsem to nemohl vyschazovat, už to bylo opravdu na knop. V kariéře ho čekal další velký a důležitý krok. Souboj o titul šampiona střední váhy. Když ne já v té 84, tak kdo jiný si zasloužil ten titul víc než já. Následně přišla porážka s Attilou Vegem, no ale vítězství s Robertsonem, dominance nad Mikuláškem a co přijde teď, jeho 7. zápas. Lahore má tituly PAMA, má tituly Cage Warriors z těch největších organizací v Londýně. Karlo se dostal k Alexovi a svým signifikantním takedownem jej bere na zem. Po druhém kole jsem byl přesvědčený, že ten frajer mě nemá čemu ohrozit. Ten zápas byl naprosto v mojí režii. No a pozor, tvrdá pravá Alexe a ještě jedna zvedák. Na dlouhou vzdálenost spojené ruce a půjdeme na zem. Tady už asi Lohora nemá odniku. Pro některé lidi to je sport, to je chyba, pro mě to je život, pro mě to je smysl života, pro mě to je všechno. Já celý život přizpůsobuju tomu sportu. Je před námi poslední 5. kolo. Tenhle chlapík má tuhý kořínek, ale na vítězství už to moc rozhodně nevypadá. A prvním šampionem střední váhy je Carlos Terminator Tremola. Říkal jsem před zápasem, cheap is talk, nemluv při zápase, mluv rukama. Byl tvrdý, ale ty řeči byly zbytečný. Octagon is my home! A nejkrásnější okamžik byl to, už jsem do něj nevěděl, když byla tiskovka, přišel a podával mi ruku a já jsem si tak jenom mrknul v duchu, jsem si říkal, přesně tohle jsem ti říkal, bro. Potom, co tě zmlátím, tak ti tu ruku podám. I can see you looking back as the story fades to black. Už v mladém věku našel svou vášeň v bitkách fotbalových chuligánů. Ty ho v životě svým způsobem formovali a přivedli ho k profesionálnímu sportu. Ja som vlastne vtedy mal 15 rokov, som začal trénovať v Žiline a tam som sa spoznal s jedným chlapcom, ktorý ma vlastne dotiahol do partie. No a ja som si vtedy celkom išiel do Green Street Hooligans a také tie staré Hooligans filmy. To ma akože tak tomu trošku jedlo a chcel som proste niekam patriť. Mňa vlastne tie bitky lákali a proste milujem, zbožňujem ten adrenalín z toho boja. Bolo to akože surové. Tuto sa postavíš na tú luku, na jednej strane 30, na druhej strane 30 ľudí. A najhoršie na to, že keď si prehral, a bolo to, dajme tomu, takéto jednoznačne, tak bolo tam ďalších x chalanov, ktorí si nekopli a chcú si kopnúť. Tak myslím si, že takí ľudia, ktorí majú niečo takéto za sebou, tak sú v tých obyčajných bojoch, by som povedal, psychicky akože silnejší. Keď som potom vlastne začal zápasiť, tak som sa dostal do určitého bodu a ten bod bol rozdelený na dve veci. Jedna bola profesionálna kariéra a druhá bola vlastne také nejaké aktivity. Kdežto takéto aktivity dosť často prinášajú aj nejaké problémy a keďže som sníval o tom, že proste raz by som chcel byť profesionálny zápasník, kde ma bude MMA živiť, tak proste si musíte vybrať, ktorú stranu chcete. Tak ja som sa vybral vlastne na kariéru profesionálneho zápasníka. Takže toto je moje živobytie, ktoré muselo ísť proste na ten prvý stupeň a všetky ostatné veci museli ísť bokom. Čo skoro začne nová etapa života, lebo čakáme baby. Ešte nevieme, či to bude šampión alebo princezna, takže sa teším a vlastne sa teším na všetko toto už nové, čo nás teraz čaká. Myslím si, že ten život dostane úplne iný rozmer a už odratávam naozaj každý mesiac odratávam, už aby to bolo a teším sa na to, ale určite. Som všetko začal brať vážnejšie, hlavne čo sa týka zápasenia a prístup k tomu, že naozaj chceš teraz z toho vyťažiť čo maximum. Som taký, no pomaličky asi dospievam. Příležitost, která Ďatelinkovi otevřela nové dveře a určila směr jeho MMA kariéry. Vítejte v reality show O2 TV Octagon výzva. Je to šanca, ako zmeniť svoj život. Veľa skvelých vecí som tam zažil a spoznal nových ľudí a taká tá nová kariérna cesta sa otvorila.
účasti ve výzvě přišly hned na to výzvy další. Tentokrát už na velkých turnajích. Milan ukazuje, že má dlhé nohy a... Koho bys proti sobě rád viděl příště? Hoď koho a hoď kde. Úplne to je jedno koho. Po výzve celá tá moja kariéra bola taká, že som bol taký väčší lafo, nie úplne profesionál. Jatelinka si vyžádal pauzu, no a teď se tedy vrací soubojou úkop do té páky. A Jatelinka odklepal! Prvé momenty po tej porážke boli také, že som nemal takú chuť trénovať, nemal som chuť zápasiť, mal som chuť sa vlastne na to vyserať, však to som vlastne aj spravil na chvíľku, ale počasom mi to všetko začalo chýbať, takže som si určil nejaké priority. Myslím si, že som tak dospel a začal som sa viac správať ako profesionál. S Milanom sme prestup do 8-4 museli spraviť z toho dôvodu, že vlastne 7-7 bol slabý. A jednoducho bolo to na úkor takých tých parametrov, ktoré sú teraz dominantné v tom MMA zápasení. Rozhodnutí přejít do vyšší váhové kategorie se vyplatilo. Odpadnutí povinnosti náročného schazování sehrálo u Ďatelinky svou roli. Tak Milan Ďatelinka se vrací po hodně dlouhé době jako střední váha. Ale vypadá Milan velký. Ale tohle je ten jeho high kick. Takže tak to bylo velmi podobnou technikou. Teď vyskočená příliš zasypává. Miro bol jasný favorit, ja som bol úplný outsider. A pozor, zadní a proč náhoda. Prešiel ďalšieho svojho súpera. Mr. Comeback, ale z jeho posledných zápasov by sa mu skôr hodil Mr. Knockout. Nádherné pretočenie. Ale postupne to vzdává klepa. Mr. Comeback, Milan Ďatelinka. Tak si mi ukazoval něco o opasku. Jo, chytro ho sem daj, chcem ho. Víš, kdo je ve 4,80? Carlos? Je mi jedno, s kým to bude, ale ja ho chcem. Vedel som, že som veľmi, veľmi blízko k tomu. Po skvělých vítězstvích se hodně mluvilo o tom, že pokud porazí Hoška, musí to být právě on, kdo se stane příštím titulovým vyzývatelem. Myslím si, že vždycky, keď mám nejakého nového supera, tak si hovorím, že to bude asi ten najťažší zápas. Vedel som, že ten zápas musím ísť na zem a tam to bude všetko proste už len otázka času, kedy to ukončím. Tak, pojďme na to. Takový ninja styl a teď se ponořil krásně pro ten takedown. A pozor, Milan už přehlíždá. David Hošek odkopal. A teraz som prešiel Davida Hošeka v prvom kole všetky 4 zápasy. Myslíš si, že si zaslúžim, alebo neslúžim? Já myslím, že si velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, ďalšia stanica, kam ide. Teraz naozaj sa cítim, že som trošku vyzretejší, cítim sa úplne mentálne inak nastavený, takže myslím si, že teraz je ten správny čas na to, aby som dostal ten titulový zápas. No je to už v podstate Leo, ktorý už má nejaký ten rok za sebou a tá príroda nepustí. Jednoducho ten starý Leo musí prepustiť tú pozíciu tomu alfa dominantnému samcovi a bohužiaľ nic s tým nenarobí. Z Carlose se stala obrovská hvězda a persona nejen v kleci, ale i mimo ni. I proto se rozhodl usednout do moderátorského křesla své vlastní Carlos Show a zpovídat další sportovce či celebrity. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám na natáčení dalšího dílu naší sportovní Carlos Show. Já takhle aktivně odpočívám. Já ne vždycky po tréninku dokážu usnout, abych přemýšlel nad tím, nad zápasem, nad dietou, dělám, makám, zachodu. Jak se můžete naučit v životě víc než od těchto zkušených lidí, co vařejí pro nároďák, co vyhráli Masterchefa? To je pro mě velká škola, baví mě to a je to můj aktivní odpočinek. To moderovanie jeho, no, to bol jeho nápad, pretože jeho to baví. Má taký dar od Boha, že jednoducho vie komunikovať, vie rozprávať, vie byť vtipný a ja to veľmi rada vždy chodievam, pretože vždy sa niečo naučím. Carlos je zabavný, baví ma to. Protože dneska tady budeme mít derby Sparta Slávie. Já jsem třeba měl nějaký tréninky s českýma rugby týmem. Ty kluky tady nikdo nezná. Ty kluci dřou, jsou skvělí. Ve světě je to obrovský boom. A mě to strašně připomíná moji kariéru v MMA. Mě nikdo neznal.
A díky tomu, jak jsme pracovali, tak se nám podařilo ten sport zvýhnout. A chci dát tou sportovní show prostor sportovcům, aby zvýhli ten svůj sport. A proto mě to baví. Každý den chodím v mikině, abych tady viděl datla, chci mi sebrat všechno, co jsem tady vybudoval. Každý den se na ten ksich dívám, každý den se podívám zase, jak se dělám na jeho ksich, že to je on, ten, co mě chce všechno sebrat, já to nechám sebe. Část své titulové přípravy se rozhodl svěřit již tradičně do rukou zkušených trenérů v polské Poznani. Ve slavném Ankosu si Carlos přípravu nemůže vynachválit. Datělinka nikdy v takhle velkém zápase nebyl. Datělinka nikdy skoro v podstatě nepřešel první kolo. On tohleto nikdy nezažil. Tohle jsou zkušenosti, které mu budou chybět. On vůbec neví, do čeho jde teďka. Budou na něj média, budou na něj tlaky, bude to narušovat do tréninku. A potom tam budu já, kdo bude mlátit jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo. Já samozřejmě fandím Carlosovi, protože to je můj sparring partner, takže jsem na jeho straně, ale ten mladý kluk je dravej, prostě většinu zápasů ukončil v prvním kole, takže to první kolo bude hustý asi, no. Teď udělal 4 výhry a po 4 výhrách ho pošlete do ringu s frérem, který 30 let trénuje, má o 30 zápasů víc než on. To je špatný management, špatný tým, to není jeho vina, on je tvrdý, on je warrior, ale těžce za to zaplatí. No. Carlos prostě si to prosadí, ten svůj styl, nějak Milana hodí a na zemi si pojede to svoje a myslím si, že prostě Carlos vyhraje. No. Zase to je o tom jenom, jestli se náhodou trefí, jestli tam pošle náhodou loket, náhodou koleno. Zase to je o tom, jestli náhodou Vémolu vypne. Jsi k smíchu. Tady to bude o tom, že ten zápas budu dominovat já non-stop a zase to bude jenom o tom, jaký bude mít srdce, jak dlouho to vydrží. Ale jestli si někdo myslí, že by to skončilo na 5 kol a Datělinka by vyhrál na body, tak to je čistý blázen. To prostě nejde. Ten zápas bude naprosto v mojí režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale já ji neudělám. Já mu to nedovolím, já o tom musím říct, on je hodnej mladý kluk, ale říkám, to, co jsem prožíval po zápase s Attilou, už nikdy v životě nechci prožít a že jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vás upozorňuji, že já to nebudu. Na tlak veřejnosti je zvyklý a pohání ho kupředu. Naopak pro Datělinku je to něco, s čím se dosud nestřetl. První konfrontace s Terminátorem ho čekala ve studiu na turnaji Octagon 21. On si nedokáže představit, co to je za tlak, když najednou 10 000, 100 000 lidí bude sledovat každý den jeho tréninku. Tohle nikdy neměl. Já to mám při každém zápase. On je mladý warrior, teď si myslí, já nezamrznu, já ho sežeru. Přijde to, on to ucítí, ten tlak a toho musí sežrat. Mě to zžírá každý zápas. Ubíja ma to, že zápasím pred prázdnou halou. Ja som naozaj ten, ktorý tú plnú halu potrebuje. I v hlave som nastavený asi ako nikdy predtým. V 16 rokoch som stával proste na poli, kde sme boli na každej strane 30. Nebude to samozrejme s Carlosom prechádzka ružovou záhradou, ako boli niektoré iné zápasy moje predtým. Myslím si, že čo sa týka tej mentálnej stránky, som naozaj nastavený dobre a myslím si, že nezamrznem tak, ako zamrzol Vašek. Nebudeme zápasy před prázdnou halou. Pokaždé, když budeš nakupovat, tak u toho pásu tě bude zápas s Terminátorem. Pokaždé, když budeš někde na tréninku, budou tam média, zápas s Terminátorem. Pokaždé, když budeme tady, tak cítíš ten tlak těch lidí. To, že tady nejsou lidi, to neznamená, že není tlak. Ten tlak bude obrovský. Bude se čekat na to, jestli Terminátor udělá chybu. Já jsem chybu udělal jednou za Attilou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. A porazím každýho, koho přede mě Octagon postaví, jenom proto, abych se k Attilovi dostal zpátky. Úspěšné kariéře je potřeba obklopit se zkušenými a taktéž úspěšnými lidmi. Tím vyvoleným se pro Milana Datělinku stal Attila Vek, který kromě všech svých úspěchů dominantně porazil právě i Vémolu. Preto došiel, že ja som našiel naozaj ten recept na to Carlosa a vieme, že Carlos je veľmi silný zápasník, čo som nemal tú česť cítiť, to nevadí. Myslím, že som výborne pripravený. Lepšil som veľa pohyb, takedown defense a celkovo som sa super vyzápasil, takže myslím, že to bude veľký zápas. Pekne, Milan, ale pracujem.
Veľa ľudí myslí naozaj, že Milanko je stand-up fighter len čistý, ale takisto aj na zemi je veľmi šikovný a veľmi šikovne vie urobiť aj takedown a má tam aj silu na tú jeho váhu. Takže je to komplexný zápasník a vlastne ten zápas môže prebehnúť naozaj hociako. Myslím si, že by som to mal zvládnuť. Pokiaľ si to v hlave všetko ustrážim, tak myslím si, že by to malo byť OK. Vlastne to je teraz 5x5 minút a ja si myslím, že nebude nejaký rozdiel, že bude naťahovať ten čas a bude to veľmi atraktívny zápas a naozaj očakávam to, že prekvapí toho Carlosa. Vidím tam, že ten zápas Milanko vyhrá. Milan Ďatelinka. Bojovník tělem i duší, který celou svou kariéru směřoval k tomuto momentu. Buď teraz, alebo niekdy proste. Ja nikdy som nebol nastavený tak, ako som teraz. Urobím preto maximum, aby som to zobral. V nejlepší dosavadní formě, správně psychicky nastavený, se v kleci tváří v tvář postaví slavnému a obávanému šampionovi. V čem si myslím, že Ďatelinka bude nebezpečný? Popravdě vůbec ničem. Terminátor je ale zpátky na vrcholu. S jasným cílem eliminovat jednoho soupeře za druhým a jít si za svým. Ďatelinka má být jen další malou překážkou. Na Ďatelinkovi zápasy není potřeba se podívat, protože nikdy jiným nepřešli první kolo. Bude to právě on, co jako druhý československý bojovník pošle Terminátora k zemi, vezme veškerou slávu a usedne na trůn jako šampion. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Možno to mám súdere. Cítim to tak, furt sa mi to sníva. Takže možno, že je to ten osudný deň, kedy sa stane šampión. Že takto to zariadil osud, že takto to má byť. Všetkým padne sánka, čo uvidia, že jaký Milanko tam dojde na zápas. Den zúčtování. U fanoušků oblíbený Tomáš Fidži Fiala je vychovaný tvrdou školou legendárního monstra knížete. Po boku tréninkového parťáka Macha Muradova se tvrdě připravuje na každou bitvu. Svou premiéru v oktagonu zvládl na výbornou. Krásně vyletěl, ale pozor, teď už trefil. Zkusil skočit koleno, Fidži je dobrý na zemi, dokáže utáhnout soupeře, dvakrát už vítězil na triangle. Tenhle loket byl nečekaný a velmi tvrdý a čistý Rineky čoune. Ale Fidži tam skvěle pracuje. Je těžké, ale derby je vžere, jeden úder za druhým a je konec. Tak tohle je dominantní vstup Tomáše Fialy do oktagonu. Vítězí ve své premiéře v oktagonu Tomáš Fidži Fiala! S MMA jsem začal někdy ke konci roku 2012 v Plzni. Trénoval jsem tam v Atom Gymu. Já jsem tam chodil na box nejdřív a pak jsem zjistil, že tam jezdí trénovat Monster a Pino, tak jsem začal chodit tam na MMA a už jsem u toho zůstal. Když mi bylo asi 15 let, tak kámoš mi to ukázal z nějaký úplně UFC, nějaký jedno z prvních a já jsem říkal, to musím prostě zkusit jednou. Moje rodina mě podporuje. Segra s mámou, oni teď bydlejí u mě, prodali dům, tak jsou na chvíli u mě, vařejí mi, perou teď, takže to je teď moje největší podpora momentálně. Teď už je to dobrý, ale když začínal, tak to bylo takový. Klepali se mi ruce a člověk byl takový, aby se mu něco nestalo a teď ještě na něj vždycky řvou a tě zbije a tohle. Takže dobrý. Myslím si, že to určitě nepodcení a že bude připravený na 200. Nevěděl jsem, co se sebou, prostě měl jsem takový období, furt nějaký kraviny jsem dělal někde, prostě to MMA mi ukázalo takovou novou cestu. Jako by důvod pro co žít, no. Trénuju v Monster Gymu s Monstrem a s mladýma klukama od nás tady a na střídačku jezdím teď v přípravě do Ankos MMA Poznaň. Moje největší úspěchy jsou zatím amatérským MMA, tam jsem dvakrát mistr České republiky, profesionálním MMA zatím na nějaký velký úspěch čekám. Už jednou jsme se měli potkat, nevyšlo to, už po druhý na ně jedu přípravu
On to vlastně minule zrušil 14 dní před, takže 2 měsíce jsem na něj trénoval, teď už teď dalších 10 týdnů, takže už se na něj připravuju dlouho a konečně k tomu snad dojde. Na prvním tréninku to rozhodně nevypadalo, že se z něj stane mistr republiky a že bude takhle dlouho zápasit. Od té doby, co je jako v Monster Gymu, chodí pravidelně cvičit a plní ten tréninkový program na 100%. Myslím si, že to bude dobrý zápas, protože on je prostě šikovnej, všestranný zápasník. Měl jsem teď samý postojaře poslední dobou, takže mám aspoň změnu, že Ondra je dobrý zemař, je to dobrý grappler, takže aspoň mám i změnu v té přípravě, že o tom mě to víc baví. Zápas s Ondrou by se mi líbilo, kdyby dopadlo zase TKO nějaký první, druhý kolo. Miloš Petrášek se v kleci už nějakou tu dobu neukázal. Teď vyšle do boje svého bratra. Cítím, že to bude asi trošku boj, ta váha, protože jsem chodil teď poslední zápasy v 73 kilech a na 70 jsem nehubnul asi 10 let. Nejvíc se podporujeme asi s bráchou, protože zbytek rodiny jsou z toho dost vystresovaný, nejvíc asi máma, takže to už jako teď nemůže spát z mýho zápasu. I ty lidi, kteří tomu třeba trochu rozumějí a jsou to kamarádi a říkají mi jako, ty toho jako rozsekáš, jako to je úplně jako easy fight pro tebe. Tak já tohle se jako moc neberu a prostě se na ten zápas si pořádně připravit. Ondřej soupeře dominuje hlavně na zemi. Pyšní se skóre 6-1, aktuálně drží šňůru 3 vítězství v řadě a konečně ho čeká několikrát odložená premiéra v oktagonu. Že dobrý, jakoby s přípravou jsem spokojený, trénuje s nejlepšíma lidma v té váze, jakoby, co André tady má, takže jsem spokojený s těma sparingama. Monster Gym proti Rangers Gymu, je to fakt jako super, těším se na to derby. Tak Ondra je šikovný zápasník a moc se těším na jeho premiéru v oktagonu a jsem na to zvědavý a doufám, že vyhraje. Ondra vlastně ke mně přišel pár let zpátky, přitáhl jeho bratr Miloš. On vlastně, když poprvé přišel, tak byl po další pauze a velmi rychle dostal chuť znovu zápasit, protože on v sobě má prostě toho bojovníka, on je takový ten rváč v tom pozitivním slova smyslu. Já jsem s Tomášem můj zápas měl mít jakoby v březnu minulý rok a myslím si, že ten zápas bude prostě atraktivní a že se diváci tak budou mít na co těšit. Já si myslím, že každý by měl mít jakoby ten cíl jako probojovat si titulu, protože to tě prostě posouvá a v té přípravě prostě člověk se prostě snaží do všech zápasů víc. Já si dávám krátkodobý cíle, což teď je prostě dobře se připravit tenhle zápas a když dobře dopadne, tak potom budu přemýšlet o těch dlouhodobých cílech. Ryze český souboj nejen 2 skvělých bojovníků, ale také vyhlášených gymů. Na jedné straně reprezentant Monster Gymu Tomáš Fidži Fiala, který bude chtít navázat na své vítězství a nechat zhořknout premiéru svého soupeře. Jsem vyšší, budu mít delší ruce, takže chtěl bych toho využít. Jak si Ondřej Petrášek pod vedením Andrého Reinderse v zápase poradí? Vždycky mám plán, aby to bylo taktický a vždycky do toho vletím a je to bitka, takže můžu se stát obě varianty. Získá vytoužené vítězství, úspěšnou premiéru a zlomí rodinné prokletí z posledních zápasů svého bratra. To a mnohem víc už v sobotu živě na oktagon.tv. Chytroho sem daj, chcem ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice kamaráde. Víš, kdo je ve 84? No, vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka.
Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odjdem ja s tým opuskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že já ho porazím ještě než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojí režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na oktagon.tv.